Vy sa dobre máte,
budu rezníkem, no zasa nebojím, k snídani a k obědu maso. To já budu pekárku, to je najviac treba, napeču vám koláče, preclíky aj chleb. A já budu bylinárku, nazbírám koreň, na nešťastnou lásku aj brucha bolení. Až vyrostu švec budu, já vám boty ušiju. Až vyrostu švec budu, já vás všetkých obudu. Já bych chcel být ševcem také, šil bych boty všelijaké, na jarmak bych se vydal a všetkých rozprodal. Jenom aby to nedopadlo spíš takto. Šli ševci z jarmaku, neprodali prachmaku, kdyby ševče zle, remeslo nejde. Zpívala bych neumím, plakat sa nechce, šla bych domů, bojím se, potkala bych ševce. Já ševcová nebudu, uchování a bože, musela bych celý den zatovat kože. Šije švec, na darebnou věc, že ho blechy kusali, neměl na ně podsady, udělal si távovánskou kles. Ševče, proč ta žádná nechce? Ševče, proč ta žádná nechce? Žádná voda nestojí, protože si zamázaný osmojí. Sedí švec na cestě, šije boty nevěstě. Sedí švec na cestě, na verbáku. Platí pečkem potkává, bych nedratku vytáhne. Platí pečkem potkává, bych nedratku táhne. Až budu veliký, budu kožušníkem, ušiju vám velký kožuch s velkým bombíkem. Však taková kožušina hraje lepší než perina. A já budu čepičárem, to mě baví nejvíce, potom budu prodávat i řečkým takové čepiče. A kdo koupí, neprohloupí, nesmíte být, no jdeš koupit. Nech si kdo co chce říká, já si vezmu kožušníka. A já zase čepičára, nech se o mě dobře stará. Až já budu veliká, já si vezmu rezníka. A já budu pecarem, zrobím takovou pec, na kterou si můžeme všetci spolem vlézt. Na poli manžel doma dva. Na poli manžel doma dva. Na peci desek hromada. Na peci desek hromada. A co ta zabíjačka, ta nebude? Kdo má chuť na prasa, nech se máš špajtlo.